Ahoj, ahoj, já jsem Iáček 352 a vítám vás u dalšího dílu ze série Minecraft Parkour mapy. A ano, opět tady máme další mapu. A to nám asi došlo. Lava, to není zrovna příjemné. No a rovnou se na ní vrhneme, takže si ji přečtem. Ahoj, Ostraváci. Jo, to zase pro ty ostravský. Proč se hojí tyhle mapy? No to je jedno. Toto je mapa speciálně pro vás. Hrajte na Peaceful a užijte si mapu. Matby, Mathev, Creeper. Dobře. Neumím to číst, já vím. Takže, nejdřív si tam dáme... míru milovnou. Tak. A tohle je vstup checkpoint. Jo, to je ale checkpoint vstup, takže to tam ještě les nebude. Já chci dortíček, já chci dorty. No, my se vyspíme nejdřív, takže my si dáme noc a vyspínkáme se. Já vím, že to je dělaný pro nějaký ostraváky, myslím, že to je ten kanál, ale tak já si myslím, že nebude vadit, když si tu hru zahrajeme, takže jo. V Česce. O, brnění. Kroužkové, vemem si jako jablka. Já teď už nevím, co ty jablka dělají. Já to nevidím celý. Regenerace a něco pohlcení, já nevím, to je jedno. Taková, že jsou nehodlaví. No tak jdeme na to, no. Takže tohle se dá rovnou skočit, jo. Já si zapnu stopky ještě. Doufám, že to je krátká mapa, samozřejmě jsem ji nehrál. Takže doufám, že by se měla stihnout do půl hodinky. Ale tak snad jo. Samozřejmě jsme tohle neskočili. Tak. Zkusím sežrat jablko, jestli mi to neto. Tak nic, tak chvilku počkáme zase. Ale tak s tou regenerací aspoň nezemřem, což je dobře. Nám se poškodilo brnění. Nechápu, proč jsme tam to neskočili předtím. A čudlik tady? Tak. Když půjdeš přes úzké cesty, drž shift. No tak nečekaně. Úkol 2. Tam bylo asi někde úkol 1, že jo? No, to je jedno. Checkpoint. Jo, takhle. Jo, to je takhle udělaný, tam je žebřík. Jo. Jo, tak to já se takhle otevřu. A. Takže to je Montalego. Takže jdeme sem. Přejdeme tohle. No jasně, že jsme spadli. Pomoc! Ne. No jasně. Takže ještě jsme se to. Tak já se zase vemu jablíčka. Vemu si jenom půlku. Tak, když tady to brnění jakože na prd a jdeme tím checkpointem. To je docela chytře udělané. A když asi postele jsou lepší, já si tam asi potom tu postel jdeme dál. Ne, podvadit nebudem. Ale možná si sem budu potom přistavovat tu postel, protože je to asi lepší. Je to takový rychlejší. Do prčic! Já nechci furt umírat. Ne, já si tam potom postavím to. A ještě tady ten sandstone, pane bože. Ten je otravný. Tak. Zatím se mi ta mapa teda líbí. Zatím proti ní nic nemám. Až na ten skok! Já prostě neumím skákat na ty ploty. Já nesnáším ploty. Já nesnáším skákání na ploty. No ty to říkám do prčic! Já nemám rád skákání na bloky. Já to prostě nemám rád, chápete to? Já to nemám rád. Dobře. Dobře, já se budu snažit. Ale nejdřív si sem prostě postavím postel. Jako jo, a tak tohle snad podvod jako nebudete brát, takže... Teď jenom kam si dám, no, tak aby... Doufám, že to vedle mě to potom hodí, takže já si dám noc. Teď už jsem dál noc. Tak, vyspinkáme se. Jako ten checkpoint tady dobrý, proti tomu nic nemám, ale protože já tady spadnu ještě tak 10krát, tak tam ten checkpoint si udělám. Tak. Do prčic, já na to neskočím! Dobře, teď už to skočím. Já to vím, že to skočím prostě. Tak. Jo! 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 Tam ne? Ne. Jo, tady na to bych ani nemusel, ne? Hele, 1, 2, 3, to by se dalo. To se dá, to se dá. Já nechci skákat na ten plot. Tak. Tady budeme držet shift teda, jak radí teda. Když to tak radí, tak ať to tak radí, no a teď jo. Jo, oni tam jsou
Ty fliky. Tak, to jo. Tak já si na to šlápnu. Tak. To snad dám. Jo, tak mi to jumpujeme rovnou sem. Tak. Jasně, já neprojdu dveřma. Zatím easy. No, easy. Takže, úkol 3. Rychle a načasovaně. Otevřeme si tu checkpoint. Tak, opět si sem dáme postel. Tak. Opět se v ní vyspíme. Protože určitě spadne. Tak, jako já se omlouvám za tu postel, ale tak zase je to lepší. Budeme to rychlejš a takhle. Tak. Takže já počítám s tím, že tady bude něco s tíma. Takže tady něco musí vyjet. Ano, tlačítko je dole. Jo, tady a jo. Ty jak nečekane. A ty jdi taky někam. Ty jdi někam, no jasně, já spadnu. Proč ne, že jo? Proč bych taky nemohl spadnout? No. Ty jdi někam, předtím jsem to dal. No jo, no. Ach jo. Do prčic, a teď jsem to předtím jsem měl na to spoustu času a teď to jakože nedal. Ach jo. Tak. Ty vole. Pardon, pardon za sprostý slovo, ale prostě. Teď to je snad načasovaný, že. Tak. To si když to dám bez shiftu, teda bez rozběhu. Počkej, já to zkusím, že jako nevyskočím tak vysoko. Ne, tak to ne. Tak já to musím dát s rozběhem, no. Že prostě na to přitom ještě šlápnu a... Prostě asi tak, jo. Dobrý. No. Jo, takhle. Tak ještě jednou. Dobrý. Jo. Dobrý ti. Jo, dobrý. Dobrý. Úkol 4. Tečka, já jsem to splet. Tečka. Já zase jsem to splet, jsem tam místo tečka řekl tečka. Tečka, blablabla. Ne, tak jako, tak víte co, znáte to, ne? Tak, zase vyspíme. Spí! A mě to nejde, já to musím přečíst. Tak, tečka. Oni to jsou spíš čárky, takže čárka. Hej, dobře já. Ne, žebříky ne. Hej, co to je? Tam chci. To si to můžu jako zkrátit? Ne, řekl bych, že ne. Já nemám rád žebříky, nemám rád ploty. Ale toho, a ještě toho nemám rád víc. Mnohem víc. Teď mi tady něco blbne do repráku, tak doufám, že jste to neslyšeli, jako že jste to slyšeli samozřejmě. Do prčic! Vždycky řeknu, že jste něco neslyšeli, jak jste to slyšeli, ale tohle jste asi neslyšeli. Protože vám to nahrává mikrofon a... počítá a zvuky ze hry. Ne! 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 I když možná jste to slyšeli přes ten mikrofon, tak je to možné. Tak, ne, dobře. Dobře, o, tak to asi jakože neskočím. Takže je takhle. Potom takhle ne, teda. Ale už mě to padání dolů jakože nebaví, jo. Nechci nic říkat, ale už mě to fakt docela nebaví. Nechápu, proč je tady tuto. Ale dobře. Je to tam. A fakt to nespadne. Tak. Jo, dobrý. Dobrý. Tak víte co, easy. Kdybych byl svinen, tak si tady ty postele postavím všude. Ale to ne, to už by nebylo v parku, že? Já už jsem myslel, že spadnu. Ježišmarja, kolikrát to, že jsem ještě myslel, že spadnu, řeknu. A poslední, to už je poslední. A to natáčím. 8 minut. Checkpoint bude používán. Jsi si jistý, jo? Tak, no asi jo, protože ono to asi bude hard
čekal na Tyler. Bude hardcore. Na to jo teda. To bude teda. No jo. Už to vidím, tam ty dveře, to je nějaký složitý, jako jo. Chceš říct, jo? Nechceš jako říct, že to je nějaký jako složitý, jo? Jako složitější, než třeba... něco. Ne, ploty, ploty, ale dobrý, našel si takhle ty ploty, jako... Tady je něco, na co můžu spočít? Očká se udělám ze strany. Hej, jo, na žebřík, tak to jo. Tak, no, teď mi řekněte, jako kam mám jít. Já bych to vzal takhle přes tohle. Takhle, no. Ale proč tady jsou ty dveře? Netuším, jako. Fakt netuším, ale. To tady by se malem dalo vyskočit. Skoro. Až na to, že se nedá. Nebo možná jo. Nevím, testovat to nebudu. To by byl padvat. No, to teda jo. Hej, to jsou vrátka? Ne, tak to asi otevírat. To není moudrý asi otevírat, co? Ty děláš si ze mě srandu? Ne. Jo, já jsem to dal, ani nevím jak. Ale konečně už taky trochu používám ten shift teda, no, aby se přiznal. Což je asi jakože dobře. Pojď. Je pode mnou? Jo, dobrý. Až skočíš na led, zmáčkni shift. Může pomoct. A jak nečekaně. Ne. Chci říct, jakože tohle celý mám dělat znova. Jaha, to je docela udělaný, jako jo, budem tady dlouho. A já už jsem se radoval z toho, jak mi to jde, a potom, když jsem tam viděl už ty liány, tak už jsem myslel, že to je konec. Jo, já jsem mám spadl do toho. Tak. Ne. Jo, ty jsi taky blbej, ty ve. No, ty jsi idiot. No, Ježíši Maria. Já už nevím, proč tady jsou ty dveře, aby takhle pokaždý si někdo nerozbil hubu. No, teda abych nám nespát a už by se z toho nevyhrál, když mu to tady jde, no, tak nevím, netuším, proč to tam je. Asi jako, aby to vypadalo složitěž. Do prčic! Ne, to nebude 8-minutový video, protože mě vždycky, když mě něco jde dobře, tak mi to jde jenom jednou. Potom už ne. Takže já když jednou upeču dobře bábovku, tak už potom. Na podruhý. Tu bábovku dobře neudělám. Takže nikdy ode mě nejste bábovku, protože už jsem několikrát bábovku dělal. Do prd! Nebuď sprostej, Jiříčku! Blbečku! Tak, jáčku. Tak. Ha. Tak. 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 Tak, dobrý. Dobrý. Tohle skočím. Jo, tady to docela jde. Ale. Dobrý, jdeme dál. No, vůbec jsme si to neskrátili. Ale to by nebylo parkour mapa, aby jsme to nikde nevošulili, ne? Bez teď tady spadnem. Za to, že jsme si to vošulili. Ježiši, tohle nesnáším! Ještě, že ten shift existuje, nějaká, nevím, no. Bych se asi oběsil potom. Tohle je easy, dobrý. Hele, a jako co, jako tyva, asi jsem čínský busrandy, nebo co, ne? Nejradši bych tady ten kaktus teď zničil, jako. Pane bože. No dík, ty, dík. No, víš co, proč ne, já rád se píchám o kaktus. Ten mě neschodí.
Dobrý. Tady budou vysouvací bloky, no jako, víš co, proč ne. Ne, no, ne, zase moc znovu. Prosím, ne. Já to nechci odznova. Ne, já to nechci odznova, ale... Moment. Jo, jde to! A máme další zkratku. Teda, sice se nám teďka ta zkratka nepovedla, ale máme další zkratku. A vůbec to, ta už zkratka nevadí, to je prostě... Já to tak beru, jakože to tak je. Žádný šipky tu nejsou, ne? Tak co? Žádný šipky tu jako nevidím. Tak proč si to neskrátit? Já tu žádný šipky nevidím. Tady není jako, do prčic, no ale má to teda jako, má to trochu vymyšlený a to vůbec není tak myšlený. To je jenom prostě do prčic. Já neskočím ani ten jeden blok. Proč mám vždycky u těch parkour map takový nervy? Vůbec netuším, hele. Na pomoc. Já už to nebaví. Tak, tentokrát už nevyskočím. Ne, ono to prostě, jak držím ten mezerník, tak prostě potom vyskočím na podruhý. A prostě skočím dolů. Takže naposled to zkusím takhle. A potom teda, když tak vezmu poctivě, ale... Jo. Protože já potom vždycky jsem držel ten mezerník moc dlouho a on vyskočil na podruhý. Ne. Proč? Já to nemám rád tuhle mapu. To jsem se bůh, jak to bude krátký, když jsem tam viděl tu cedulku poslední. Proč já nezmáčknu třeba shift? To by vůbec nebyl špatný nápad zmáčknout ten shift, co? Ne, to by byl určitě ten nejhorší nápad, co bych mohl udělat. No, ale jak mi ten shift teďkom pomohl. Proč já ho nepoužívám? Častěji. Já ho používám. Už jsem se docela naučil používat, ale nepoužívám mu zas tak často. Ale já vím, že je dost důležité. Ne, já spadnu prostě, já schoubám a spadnu. Ne, teď jsem zmáčkl ten shift. Ne. Proč já to neberu poctivě? Ale já nevím, protože prostě... prostě švindlování mě baví. Já to chci prostě všude ošulit. Prostě mě baví šulení. Všeho. Je to cokoliv. Tak. Tady naše neskratka úplně. Ne, ten let. Ježiš, já tady zase spadnu. Já si tady asi udělám checkpoint, protože... Ne, dobře. Kolik máme čas? Dobře, ještě ne. Ještě si tu checkpoint dělat nebudu. To když tak, až potom nás bude hnát čas, tak už si tady potom udělám checkpoint. Ale to až nás bude hnát čas. Zatím nás ještě... Čas do prčic! Že ne. A on je to fakt už jenom kousek, tam už vidíte, pak už tam nic není. Prostě dělí nás od toho... blbej kaktus. Kdyby tam nebyl ten debilní kaktus, tak by to bylo v pohodě. A teď mi tady lizi to bíjáš. Což je pes. Tak. Hezkej cíl! Ne, dobře, tohle dělat nebudu. Ale když tak do cíle se víme, jak se dostat. Ne, to dělat nebudu. Už tak si to dost zkracuju do prčic. Bez tak to udělám potom. Ano. Už jsem se naučil tuhle zkratku, co? Na já. Tady už mi to netě. Tady už to normálně dávám. Ještě tady to, to jako tak těžký není. No, tohle nesnáším. Prostě nesnáším let! V Minecraftu to klouže, chodí se na tom pomalu, je to k ničemu, akorát s tím otravuju všude v parkouru. Já nesnáším let Minecraftu. Ne, no a teď ještě tohle
Aha, ono se přesto dá takhle dojít nahoru. To je chytrý. Dobře, takže, kolik jaký máme čas? Dobře, až dojdu k tomu ledu, dávám si tam checkpoint. S tím počítejte. Teda, jestli k tomu ledu dojdu. Jakože! Já se zase stekám, já když to potom slyším v tom videu, když se na to dívám v té skutečnosti, teda už potom na tom nahrání na YouTube, když se na to dívám a vidím tam, jak se to stekám, tak ono to z toho mikrofonu ještě zní tak divně. Obzvlášť, jak ten z toho mikrofonu jde i trochu jiný hlas, tak kolikrát ani nevím, že jsem to já. Tak to je hrozný, se kolikrát za sebe stydím. Delky! Na fialky! Tak dáme si nejdřív den teda, tak na to víc vidíme, tak. Ne, nebudem to chodit tudy, to je, to chodí jenom sraby, ale sraby ne, sraby aspoň nepadaj. Dobře, jsem srab, protože právě jsem řekl, že sraby nepadaj. Zdusil jsem to, dořekl, tak jsem spadnu. Mě už to nebaví. Tak. Tak a vyskoč už tady na ten žebřík blbej. No hura. Ne se stylety, ne počkej, já se sem budu dát ten checkpoint, prostě jo. Já vám říkám, že jo. Já si tady zničím tady ty liány, omlouvám se, ale prostě už zase mě trošku žene už čas, takže nevím, co nás ještě čeká, vím, že nás čeká ještě kaktus. Takže jako, no, bude nás tady trochu bugovat, ale to je za to, že podvádíme. Tak, tady to jsme už asi několikrát naskočili. Tak, dobrý, proč to tady je takhle dvakrát? No jasně, proč ne? Chápete, že bychom teď museli jít zase znova? Naštěstí teď už ne. Co? Postava je ztracená nebo blokovaná. A co jako já s tím? No a super, tady jsou koni, koňové. Hej, co to je? Já chci zpátky. Takže já udělám malý střih a pokusím se to najít. Dobrý, tak jsem zpátky. Bohužel jsem to už nenašel, takže jsem tu mapu jsem skopíroval znova. Normálně jsem zase došel, ne jako rozkákal, ale jsem to prošel přes ten checkpoint a takhle. Tentokrát jsem si tu postel dal sem, protože ono tomu vadilo, že je to takhle tady mezi tím. No a jdeme si to rozkákat, takže už snad já si teda zase zapnu stopky, zase je pozastavil, tak. No už docela spěcháme tyde. Takže teď už ta postel je daná, dobře, já už jsem se vyspal, nebojte, nejsem takto na hlavu. Nebojte, že bychom to zase museli zase sem dokráčet, už jsem tak. Teď to je náš oblíbený kaktus. Hej! On je tu jenom dvoublokovej. Hem! Já vím, že to tak nemá být, takže to uděláme poctivě. Jo, ona nás to prostě bagne a on ten kaktus jako ne. Co to je do prčic? Já to chci, ale takhle. Vždyť to nás ten kaktus vždycky bouchne. Jedině, že on tam má myšlený, že tam ten kaktus fakt jenom bude malý a nedošlo mu, že vyroste. Tak to do prčic, co je, jak to, že nesprintuju. Držím, co trolo. No, hlavně, že teď sprintuješ. Tak, dobrý. Dobrý. Pojď, jačku, to dáš. Tak. Tak. Dobrý, tak jsem tady udělal tím horem a budu to tak prostě brát, protože už nestíhám. A jelikož je asi půl jedenáctý, tak musím taky už spát. Tak. Taky musím jít do školy, že jo. Daj jo. No myslím, no. Já jako omlouvám se tak šulím, no. S tou postelem, ale jako honí nás čas a
Myslím si, že je blbý, když je to potom rozdělen na dvě části. Obzvlášť teď to už nemůžu rozdělit na dvě části. Protože to by byla jedna část by měla 20 minut a druhá by měla 5 minut, jo. To prostě... Tohle už musím dodělat, jo, zase na jednu stranu. Jo, kdybych viděl, že přede mnou čeká, tak to bych nechvátal, to bych to dělal poctivě a rozdělil bych to, ale jelikož je to takhle blbě. Jakoby je to mapa prostě, že trošku zabere, ale nezabere za stolik, jo, tak prostě, nebo jako nevypadá to teďkon teda, tak teďkon to vypadá, jako kdyby mi fakt dávalo dost teda. No, to vypadá jako teďkon to zatím jako vypadá, jako že tady budu do půlnoci, no, ale tak dobrá, no. Snad by to mohlo jít dodělat, ne? Tak. Drž, tak a teď už na ten led snad skočím. Tak. Jo, minule jsme spadli takhle tady. Takže ještě jednou. Dobrý. Ne, to je to tady ještě jednou. Ale já se sem dám ale postel, prostě to jako by nešlo. Protože jak říkám, no já tady tu postel nikam nedám, tyhle. Ne, do prčic! Takový kousek, to už je asi jen blok od toho, abych byl cíli. Aha. Jaký je čas? Dobře, ještě, jo, dobrý, ještě to sám tu postarávat nebudu, ještě to se ještě dá. Dobrý. Já vím, že omlouvám se jakože takhle hodně hodím ten čas, ale prostě tak musí být. No. Tak pojď. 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 Ne, nechoďte nikam, jo? Jenom prostě, aby to... Ne, jo, dobře, já jsem se že už vyros. Ne, nechci padat z kaktusu! Kdo řekl, že chci spadnout z toho kaktusu? No jasně. Jo, budem to brát takhle. Přišel jsem na další zkratku. Prostě si to budeme přibližně pomalu zkracovat, aby jsme to stihli. Tak. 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 No, už vyrost kaktus, takže já ho prostě zničím. Já se omlouvám, ale prostě to tak být musí. Tak. Tak. Dobrý. No, ten se chodí strašně. Tak pojď. Jo. Ještě se narodují. Tak čudlik. Tohle lezu jenom kvůli tomu, abych viděl jednu cedulku, kde je napsáno konec. Jo, dobrý. Dobře. Mohl tam být aspoň děku za dohrání mapy. Ne, ale dobrý. Takže, já se přepnu už, tak. Ale dobrý, sice jsem ztratil trošku nervu, ale to je dobrý. No, já se vrátím zase, ať už trošku jsem zase normální, byl jsem teďkon poslední dobu, teďkon jsem byl tuhle tu poslední část trošku naštvaný, ale tak doufám, že mě tím omluvíte. No, takže, jdeme na hodnocení mapy. Takže mapa byla pěkná. Nebyla ani dlouhá, ani krátká. Byla dobře vymyšlená. Líbila se mi. Nevidím tam ani jednu chybičku. Jo, samozřejmě ty chybičky, to jsem všechno byl já. Samozřejmě, nevím, mohlo to tady třeba, jo. Tady, já si myslím, že tady mohl být třeba checkpoint. Jakoby, jako tady mám někde tu postel. Že to bylo třeba hodně hardcore, když tady člověk spadnul, tak musel jít prostě až tady odsaď. Takže já si myslím, že tady to mohlo rozpolit. Ale zase chápu, že to chtěl udělat těžký. Taky nějakou část, že chtěl udělat těžší. Takže to beru a... Já si myslím, že... Jelikož vidím tam vadu jenom s tím checkpointem, ale tak to zase chtěl udělat těžký. Neviděl jsem tu žádný nedostatky. Já si myslím, že... Mohl tady možná dát nějaký cíl, ale tak to zase na něm už. Já si myslím, že pěkný a že můžeme dát téhle mapě...
asi jako podle mě to byla zatím nejlepší mapa, no. Já si myslím, že jo. Takže já si myslím, že jim můžeme dát 10 bodů určitě. No, máme první 10bodovou mapu. Já tu neviděl žádnou chybu, pokud jako jo, pokud se našli nějakou chybičku, tak řekněte. Jo, dalo se to tady to hodně o, jako o to. Ale tak kdybych to chtěl hrát poctivě, tak bych to neudělal, že jo. Ale jelikož jsem to já, teď jsem to trochu zničil. Tak jako... Checkpoint jsou dělaný taky pěkně. No a... Jo, je to pěkný, takže já si myslím, že dávám plných 10 bodů. No a samozřejmě já se teda s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, ohnoťte lajkem. Pokud u mě ještě nemáte odběr a chcete ho, tak dejte. No a pokud chcete, abych si zahrál nějakou vaši mapu, vyrobili jste nějakou, nebo máte nějakou, která se vám líbí, napište mi na AS, dejte mi tam odkaz ke stažení, já ji stánu a zahraju si ji. Takže lajkujte, sdílujte, komentujte, odebírejte, posílejte mapy na AS, máte ho v popisku videa a já se s váma loučím, uvidíme se někdy u dalšího videa a čau.